dnešním videu se pustíme. Tati, pojď. Tati, pojď. Jdem. V dnešním videu se podíváme do té nejdivnější sképé. Což je dost hustý, protože tady nikdo ne... Kromě někoho, kdo tady uvážel tu pásku. Tak jdem, ne? Tak jdeme. Tak pojďte, ne? Já nemůžu, já si mě bolí noha. Já nemůžu dolezat. Proč? Protože nemůžu pohejbat. Tak jo, nepůjdeme do lesa, ale každopádně někam půjdeme. Odhapen. Už tady mám asi minimálně 15. Už tady mám. Pojď, babičko, jde mi. What? Tady se netočí moc. Tak to musíme udělat od. Tati, můžeš mi podat rukavice? Potřebuju.